se tomu hodně posmíváte, tak vlastně podle mě by nemělo trvalo diskutovat, protože to je to snadno. Ale když jsem jako téma, tak se myslím, že vlastně čarování, tím způsobem, jak to řečeno čarování, vůbec skutečně, ale podle mě já bych jako čarování označila školu Daníka Matějového politiky, protože čarování magii je prostě magie, které vlastně a tohle tak provozuju magii a mě zvědět magii a myslím, že je to jako taková síla energetika, která prostě způsobuje některé jevy, takže vlastně může lidé prožít za okolí, že neexistují. A myslím, že to mě to bude dělat.